jsem přijel na rezidenční pobyt teď vlastně koncem srpna, kdy je docela fajn počasí. Je to takový příjemný tady. Takový výhled, člověk se tady cítí pomaličku jako doma. Já jsem chtěl vlastně dodělat jednu rozdělanou práci, co jsem tam měl v Ostravě. Jsem tam pracoval na takový koláži a řekl jsem si, že tady na ní budu mít vlastně jako čas, klid, jako dodělat. Že se to možná ještě někam vyvine, posune. Ta práce se vlastně jako vůbec, jak kdyby teoreticky jako neliší od vlastně toho, co dělám normálně. Jakože od malby, od třeba soch, objektů, které vlastně jako mají vesměs vždycky nějaký ten stejný jako systém, mají stejnou kdyby strukturu jako těch věcí, které se tam objevují. V té malbě jako je to většinou jako možná víc abstraktnější a tady vlastně jsem měl jako možnost jít trošku jako víc pracovat s tím reálem, že vlastně ty významy jako jsou docela jasnější a i ta práce vlastně jako se propojuje vlastně s tím, co člověk jako tak myslí, nad čím uvažuje, dává je jako do těch pozic vlastně, co se týče jako té práce, do těch soustažností, tak jak jsou podle něho normálně jako venku. Vlastně člověk, když jako tak jako prostě i kouká ven, tak vlastně funguje i tak v plánech, že ta vlastně koláž vytost jako přes sebe, ta kvůli jsou jedno z těch věcí, jako je vlastně všude kolem nás. Někdo to bere jako celek, já to prostě rozděluji úplně na jak kdyby na scény. Když jsou teda vystřiženy jako z reality těch novin, časopisů, jo, kde vlastně už s nima jak kdyby pracoval nějaký jako grafik, který je tam zasadil, tak jak by tam měly být, tak vlastně to vytrhnutí je, tomu dává jako ten nový rozměr, že prostor a vlastně teď fungují úplně jako sami za sebe. Můžeme schovat úplně třeba do kalhot, jako. Ale to zase nepůjde vidět propíchnutý srdíčko. Je vlastně ty asociace jsou prostě potom jasnější v tom. Tady zrovna ta noha, která má oblečenou jako rukavici na mytí, jo. Tak vlastně to je, jak kdyby se ty Madony nechtěla ani dotknout, jo. Prostě a ještě se jí dotýká nohou, jako. Nebo jí spíš možná odkopává, jo. A když ona tak letí, s tou svatost září jako toho kola, v tom řezání, kdyby už je taková automatičnost, že když dělám vlastně vlastní šablony, tak tam zase takhle precizní si třeba jenom na začátku, pak do toho vstoupí trochu nějakého expresionismu, dadaismu, punku. A končím vlastně tím, že někdy tu šablonu úplně celou jako zbytek jako nějaký konec úplně roztrhám, což vlastně není to ta tečka, ale úplně to vyváží vlastně tu pracovitost někde na začátku. A jinak jsou to vlastně jako i ze současných artový scény, tohle to je vlastně Černický, McCartney, Carbus. Tady to si nespomenu, co to je za malíře, taky to vystřížený je jako, no, jako Spider-Man tam je taky, že taková sedící současná scéna na záchodě. Vlastně to pozadí, to je tady vlastně Eva Schlegel. Tak jako zakryjem takovým znamením.
aby to nebylo úplně jistý. Jako dělá dobrý pozadí, no. Eva Schlegel. Šmoula, nějaký navracející se kostlivec z cesty, ale nějaký měsíci. Nebo cesta z měsíce. No a má vlastně úsměvný pohled vlastně na celou tu situaci toho rozporu, jako kdy vlastně tady je jak kdyby adorovaný nějaká situace, jako prostě srdce, víra, peklíčko, že tady vlastně jako tak točí, sice to je Spider-Man, který jako vlastně je přetvořený do nějaký struktury, která tady jako útočí na panu Marii, ale ten Šmoula tady tak vystrkuje hlavičku tomu Váchalovi, jako to sice nějaký kajícník, ale spíš vlastně tady z toho by se mu asi nejspíš udělalo tak docela zlé. Samozřejmě přitom vznikají určité jako jiné oční vize, které vlastně si zase třeba odvezu jako do Ostravy, odsaď načerpaný tou energií tady toho místa, je vlastně jako tady jak kdyby dokončuju to, co jsem začal v Ostravě, a tady zase zážitky, které tady nabídnu, dokončím zase tam ve městě.